Oh yeah. Dobrý večer, dámy a páni, zdravím vás! Zapnil jsem si za to jenom žaluzie, ale to nevadí, stejně nikdo nejde kolem. Dámy a páni, dneska je tady Slender Shore s názvem 7 taháků Street, nebo co, nějakých 7 taháků Street. To byl takový malý úvodní scénáriu, takovou malou úvodní scénku jsem si dovolil popojebat. Doufám, že se vám líbila. Nevím, jestli to mělo vůbec, to ani nemělo žádný smysl, ale tak mě to napadlo z prdele. Takže teď jdeme pěkně do hry. Slender Shore 7 toho Street, nebo co. Jdeme tam! Tak jdeme na to, Tome! Arc my head, it hurts, trubbing, pine play a semakit stop. To byl úvodní informačka, to byla úvodní informačka na začátek hry, která má nám zavést do děje téhle pojebákované hry. Bohužel, dámy a páni, zase hrajou tady toto pomrdlikaného 7 taháka Streeta Slendera, co je tam od těch pojebaných tvůrců, kteří tvořili aj ten zachcaný labirint a ten pojebaný prison. Bohužel. Nechtěl se mě hrát Slender Shore v lese, už jsme se vzbudili kdesi v New Yorku, nebude to. Zas ty pojebané větrolamy jsou tam, zas ty pojebané větro, že? No. Tak se podíváme, kde jsme se to octli. Pěkné to tu je. Ani jedno auto, ani jeden člověk, všecko to tady vyzdechalo, všecko to tady vyhnulo. Jenom my jsme se tady vzbudili na jebákování, nějaký autobus posprejovaný, nebo jaký. Moc pěkné to tady, to je pěkné město. Do pěkného města jste mě hodili. Dámy páni. Tak jsem vás uvítal, už jsem vás vítal, myslím dvakrát, třikrát, je to jedno a vás uvítám aj po čtvrté, dobrý večer. Ještě se napiju. Ať to trochu šlape. Hej Adon, pěkná reklama, co si sypeš do, ty si sypeš do očí sůl, nebo co ty krávo? To je pěkné, ty tady chrápeš, no. Haxny ti se šrotovalo kolo, to je moc pěkné, jak se za to vlní, se to hýbe. Ojojoj! Jo, a to je blatňajs, to je takový blatňajs, ale to tak nevypadá, když se vstoupneš temu takto, jak to nevypadá jak blatňajs. A tak to vypadá jak blatňajs, to je hezké, ale nebudeme zkoumat blatňajze, utíkají na megabajty s gigabajtama, takže musíme jít hledat karty a aše. Ty vole. Začíná to být pěkně ostrý. A už je tady první karta. Don't stare. Nevím, co to znamená. Kdyby tam bylo napsané... Kdyby tam bylo napsané Don't Share, tak bys to neměl sdílet tohle video. Ale tam Don't Share, já už nám klepe srdíčko, no. Větřík blvd! Větřík tady je nějaký. Samé větrofuky tady jsou. Pěkné jezdí zachcané, no. Slender Shore ještě zatím nikde. Ale já si myslím, že za fukus tady objeví, ano, další kartando. Uvidím podle toho, jak to budu dlouho nahrávat, možná zkusím ještě aj druhý pokus, ale nevím, chci to jenom tak 10-12 minut, aby to nenudilo zás, aby to nenudilo, aby se to nenudil, ty debile, no. Ježišmarja, kolik větrošů tady? Tam musí být zima jak hajzl v té budově. Hlavně, že aplacines, nebo co to tady, apliacianes, nebo co nejde tady přečíst. A já, tyvo, to je měsíc, to je měsíčník, ten je veliký teda. A další kartiáž. Tohle je velice dobré, dámy a páni. Tenhle Slender Shore se mně líbí. Tady jsou jenom kartandy.
A ne už docela, už to docela trhá vajíčka, když mám ty tři karty. Tak uvidíme, co se stane, uvidíme, co na nás vybavne, které Slender Cole, další karta. No to je paráda, dámy a páni, my to snad uděláme celé, nebo já nevím, já si asi nasedu do gatí. A už to začíná šumět? Šuměnka? Máte rádi šuměnky, šumivé tablety, už to šumí, už je tam Schumeister. Schumeister! Nechci, nechci to tak! Ne. Dámy a páni, toto se mě velice zamlouvá. Docela už si sedu do gíru, už si sedu do gyrosu. Oh, se nechce ale leknout. Fuck. A další. Další. OK. Co Slenderš? A další tam já nevím kam první ani mám jít. Tady těch karet je jak nadrbaných. To bude výkon, to je výkon dneska. Pojďme, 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 to dáme, dámy a páni. Není možné. Není možné. Já jedu jak dragón. A už to jaksi brní, už to vrní, už to... Brrr. Tak vrním a já ráno, když se zbudím po kalbě. Pojďme, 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 to dáme, to dáme, to dáme, já tomu rozumím, já jsem Slender, Slender krotitel, já jsem krotitel Slendru, dámy a páni. Já budu dělat v cirkuse, abyste věděli. Ohoho, pojď, ty vole, ještě jedna. Teď nevím, jestli se mě kusla hra, nebo co to je za zvuk, ty vole. Jde do tuhého, vole. Ale mám dojem, že se mě kusl zvuk, ale to nevadí, hlavně, že jede hra. Já jsem to pozbíral tak rychle, že se to zavařilo a Slender Show ještě nikdo, on se tady snad dneska ani neukáže, nebo co, on si sede doma, sede si doma do peřin, hajzl. Běžme pryč, honem! Co se stalo s tím posraným zvukem? Kurva drát! Ne, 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 ne. To dáme, vole! 8 kartiášů je našich, skoro. Epic win, ty kokot. Kde jsi? Ježíši Kriste, Nazarecký. Ten zvuk se posral. Dámy páni, co to bude? Co to bude? Však ten ale Slender Show mě skoro ani nepronásleduje snad. Nevím, jestli je za mnou, radši se ho hledat nebudu, a to chci udělat. Jo! Už to vypadá! Dámy páni! Dámy páni! Yes! Jaký je skapené city? Celé jsem to pozbíral, polivně prdel, to ani do hajzlu. Ty svoje toto, vole, haxni si nechvíča na potom. Jsme tady! Dámy páni! Tam bylo ale, že mám ještě utéct z města, tak jako já nevím, jestli to jsem udělal takto celé, nebo ne. Pozbírali jsme 8 kartiášů, já si myslím, že to je prostě na začátku bylo napsané, na začátku hry bylo jasně napsané. Pokolektuj 8 karet a žádné utěkání z města tam nebylo napsané, takže jsem pozbíral 8 karet. Slender Show 7 taháků je hotových, já si dám loka a můžeme jít dom, čau.